Ano, hajíči, kulka. Půjdeme s tím kabertíkem. Co to tady máš, Bertí? Bertí, já jsem říkala, že jim budu vidět, že jsi pohrála to zkoumat. Ne, to ne, Bertí. To ne, Bertí, kulko, ne, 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 to není pro tebe, víš? To není, ne, ne, ne. A ty ukážeš mu ještě ten polštářek? Bertíku, hele, co to máš? Oh, já chci taky, je! Yeah. Hele, a Kubík má taky polštářek, Bertíku. Támhle, Bertí, hele, co to máš? Já chci taky. Bertí. Vyzkoušej ho, Bertí, jestli je lepší. Bertíku, tady máš. Vyska neruš Kubíčku. Bertík hajá, jo. Teďko 10 hodin Vánoce, to zmůže každýho, viď? Takhle hají Bertík, ano. Ano, to je taky hají. To jsou jaký auto je asi a jsi koukni. Já takový spolu jaký je dlouhý jsi. A ty jsi jaký. A jaký je dlouhý jsi. Tohle. Co tam máš, Kubucko? Dáš mi ještě pusu. Pusinku dáš mamince? Je, tak to byš. Pane Spinka. Tady už pojde. Mlepičko tady tady to bude. Jo, ty máš ještě tenhle kamion, jo. Je, tohle to byši. Já tu dělám líčko. Ano? Tenhle je Kubíčka, ty máš jiný. Tenhle ten je Kubíčka. To jsou měkoučky, viď? Hají, Bertík, ano. To jste hodní kluci, tak jste si tu dárečka se zasloužili. Ty víš, že se celý rozdívá, viď, Kubíku? Jo. Mami, ano. A kdy mi bude pět loků? Až pomoci.